Dobře. Vítám vás u dalšího projektu a to je projekt Mercedes. CLK. Co s tím budeme dělat? Co s tím budeme dělat? No tak základem všech úprav je, ať to dobře vypadá. Ne jak to brzdí, tohle ne jak to jede. Je úplně jedno, že to pořád nebrzdí, že to nemá desky vzadu. Ono to brzdí jako vlak. Víte, jak brzdí vlak? Jakou darody na něco? Tady ono už přibrzdíme nějakých pár tisíc kilometrů. A tohle jsou desky. A tam by ono mělo být něco. To už možná i ta vyjde. Tam by mělo být něco, čím se brzdí, ale to tam moc už není. No, takže asi tak. Takže to je úplně jedno tady, tohle nepotřebujeme, že jo? Ne, to jako vůbec není třeba, takže tomu musíme dát lak hezky, že jo? Protože ta korozi už se na tom podepsala a korozi spravíte jak? Montanou. Správně. Takže do jaké barvy to půjde? Do jaké? Jako Cadillac, bude to vypadat jako Cadillac. Jo, přesně, bude to vypadat jako Cadillac vlastně. Takže je to taky náš Cadillac CLK, takže nálepky půjdou dolů, sorry Pepe. A tak no. A kdybyste někdo měli dobré 18 na Mercedes, tak bychom je chtěli. Tak je koupíme. Nebo 17 v podstatě, ale spíš 18. Ale 18 jsou lepší. Když už je máme zapsané v papírech. Přesně. Jinak, gumy jsou v topu. Jsou to takhle připravené na zimu. Semisliky. Tady. Tyhle ty jsou takové. Tež trošku užité, ale my jsme to vlastně ještě neviděli ze spod to auto. Tak se nebudeme dívat. Takže to zbrousíme, máme tam 30 šmirgl, šup šup. 30 60, ať to jako má nějakou podobu. Potom kafe na benzínce umýt a lakovat. No, tak jdeme na to. Jdeme na to. Přemýšlím, jestli ta 30 byla tak akorát, když se na to dívám. Asi jo. Vemte si z nás příklad, děti. Nefetujte. Nefetujte. My fakt nefetujeme. Tak. Auto umyte. Ta. Auto, auto obroušené. Jdem to umyt. Auto už máme suché. Ready na lak. Akorát tady vznikl trošku trouble, protože jsme to zapomněli zbrousit. Respektive já. Ale rozhodli jsme se to ignorovat a prostě to nastříkáme takhle. Jaké máme podmínky na lakování? Jaké máme podmínky? Podmínky máme jako vždycky ideální. Je jasno, fouká 30 km v hodině. Tady jsou haldy uhlí, takže lehce prašné prostředí. Před náma je štěrk, za náma je štěrk, takže... A tam lítají stromy a listy a tak. Ne, úplně ideální prostředí. Když si přejdeme po autě, tak je takové... Je to... Na to, že jsme to měli, tak... Ale všichni víme, že používáme... Dobré prostředky lakovací, takže to vlastně bude pojít. Co to máme za lakovací prostředky? Co to máme? No, tak máme jako vždycky, že jo? Budeme používat štětec? Ne, používat štětec. Už jsme zkušení. Klasika. Montana Black. Montana Black. Tady je to teda Montana. Parvu neřeknem. Jiná. Je to Montana Black. Je to. Jdeme lakovat. Jdeme. Kolego, jak jsi spokojený? Já jsem výborně spokojený. Výborně spokojený. V podstatě jsem udělal něco mezi indiánkem a cukrovou vatou. Tada! No. Na to, jaké jsou podmínky, jo. Tak si myslím, že to je v perfektním stavu. Vypadá to báječně. Provedení perfektní. Není tam žádný prach, nic takového. Není, to je listí. To není prach. To je mlucha. Já si myslím, že... To je perfektní. My jsme trénovali kotouče. No samozřejmě. Brzdiče, kotouče, topu. Jo? Počkej, ještě tady jsou nějaké nedodělky, tady vidíš, tady to vypadá jako důležitý. Jo, teď nás na cestě už zase poznáte. We'll be right back.
jste si mysleli, že to je všechno. Co? Není. Teď začne ta paráda. Teď začne ta paráda. Takhle, ne? Co? Takhle by se šlo? Think everything. Jo, tohle je vončo. Tady si kouče. A tu? No. Přesně. Jak to pojmenujeme to auto? Pink Devil, Pink... Pink Benz? Pink Benz, Pink Everything. Myslíš, že nás Mercedes klub bude mít rád? To není jako z klubu? Tak je to AMGčko, že jo? Tohle je skupina amatérské lakování. To nevypadá jako amatérin, ale. Ne, že? To je spíš jako profesionální lakování. Co jsi říkal? Oprav to kolo, prvně. Ať to má úroveň teď. Perfektní. Dobře, to nás čeká ještě hodně práce. Co jdu dělat? Třeba... Ty budeš takový jak prasátko Pepanešovi. Stefan the pig. Tohle je dobré. Já se těším, až to budu jezdit a budu úplně celý růžový. To taky. Každé, co to, z toho vystoupím. Dobré to je, v pohodě to je. Jak jsi s tím spokojen, s výsledkem? Za mě dobré. Samozřejmě chcete ještě nějaké detaily poladit, ale myslím si, že dobré. Samozřejmě strobě taky. Jako poctivá práce tohle. Je to detaily všechno, no. Bude ti to slušet, to auto. Myslíš? Bude ti to velmi slušet. Já si taky myslím. Jo. Ještě nějaké tílko, když si s tím koupit. Teď už se v tom nemusím. Teď už se v tom nemusím stydět jezdit. Teď to vypadá jako letní auto. Ale je pravda, že když se pám na tebe. Jsem takový růžový. Takže to je růžové prasátka. Jsem trošku odstínový teďka.